Papa boys, I'm on business. Soundclash. Red Bull Soundclash, ultimátní hudební konverzace. Proč jsem si šel na Soundclash, abych se konečně pořádně vyřval? Já jsem tady na Red Bull Soundclash a úplně fajně za tebou. Fajně za že jsem přišla na Red Bull Soundclash platit Monkey Business, protože jsou nejlepší. To je asi tak všechno. Dobrý večer, SaSaZu! Začíná historicky první Red Bull Soundclash v České republice. What is happening tonight here is probably history. Life is short, have fun, you know, it's like it's too crazy to be thinking about who's better, even though we are the better band. But anyway. Monkey Business! Oni jsou takový ty gladiátoři, ty borci. A my jsme ty lůzři z tý Hanspalky, tak my si tak nějak jdeme zahrát. A s klukama z Tata Boys to jde, jsou velice bystrý a vtipný a myslím si teda velice sedlý. The Tata Boys!